Já vám přeji krásný den u dnešního neplánovaného vysílání z krásného prostoru hotelu Prince Delin. Já jsem se snažila vysílat již jednou, psali jste mi, že nejsem slyšet, takže já bych vás chtěla poprosit, pokud je teď zvuk v pořádku, pokud mě slyšíte, jestli byste mi to mohli napsat, abych věděla, že to funguje. Prosím vás, napište mi, jestli mě slyšíte. Ve chvíli, kdy od vás dostanu zpětnou informaci, že se nyní slyšíme, že je slyšet zvuk a že mě vidíte, že naše technické spojení funguje, tak vám řeknu o dnešním tématu, kterému jsem dala název 5 kroků, které vám zaručí větší sílu v komplikovaných chvílích. Takže ještě jednou vás poprosím, buďte tak hodní a napište mi do zprávy, jestli mě slyšíte, jestli funguje zvuk. Já si na to počkám, mezitím bych vám chtěla říct, že už několik dní jsem v pracovním procesu, to znamená, natáčím pro vás takovou novinku a zároveň během měsíce vyjde konečně moje první tištěná kniha, takže opravdu moje poslední dny se rovnají totálnímu pracovnímu nasazení. Já jsem se dívala, že někteří jste mi psali, že jste nedostali link na webinář, který proběhl, na webinář o hojnosti. Takže jsem rozesílala hromadný e-mail, ale pokud ho nemáte, tak bych vás chtěla ujistit, že do středy budete mít na svém mailu záznam tohoto webináře, takže o něj nikdo nepřijdete. Zároveň bych vám chtěla říct, že to dnešní téma, byť jsem ho neplánovala, považuji za velmi, velmi důležité, protože ta doba, která teďko probíhá, tak spoustu lidí nutí k nějaké vnitřní transformaci. Já to slovo nemám moc ráda, já si myslím, že to je spíš o návratu sama k sobě, že to je o přijetí sama sebe a o nějaké cestě, která vede tam, kde vlastně člověk chce být, kde by se mohl dobře cítit, kde by mohl mít dobré pocity. A těch dnešních 5 věcí, které vám chci předat a které považuji za důležité, tak jsou vlastně o tom, jak to zvládnout jednodušeji, jak to udělat, abyste se z toho místa dokázali co nejrychleji dostat tam, kde chcete nakonec být, dostat tam, kde si naplníte takový to vaše nitro tím dobrým pocitem, takovým tím, kdy si řeknete, že jste spokojení, že nejste v žádné tenzi a tak dále a tak dále. Takže 5 kroků, jak získat sílu v komplikovaných chvílích. Ten první krok, o kterém bych dneska chtěla mluvit, by mohl znít nějak takto. Nikdo vás nemůže ponížit, nikdo vás nemůže zranit, pokud vy mu to nedovolíte. Začínám tou nejjednodušší myšlenkou, protože pořád kolem sebe vidím spoustu lidí, kteří mají pocit, že musí někoho za každou cenu ponížit, aby oni alespoň na chviličku stáli výš než vy. Víte, lidi to mají tak, že ve chvíli, kdy oni cítí, že se nikam nepohnou, že jakoby stagnujou, že stojí a že nevědí, kam se pohnout, třeba nemůžou zrovna vyspecifikovat svůj záměr anebo nevidí ten svůj směr, tak hrozně špatně nesou, pokud vidějí kolem sebe lidi, kteří to mají, kteří to vědí, kteří někam směřují. A nejjednodušší jejich úlevný manévr je nějakým způsobem je zkusit ponížit, říct jim nějakou větu, která je zraní, která jim ublíží, která je alespoň na chvíli zastaví. A oni mají na chvíli pocit takové úlevy, že najednou jsou všichni na stejné rovině a neuvědomují si, že tímhle jedním zásadním krokem, jednou jedinou malou větou, můžou někomu změnit velkou etapu jeho života. Je to nebezpečná hra, protože karma funguje a většinou se to všem vrátí v čas, kdy to absolutně nečekáme. Ta druhá věc, kterou považuji za velmi důležitou, zní nějak takhle. Když vám někdo řekne, že nejste dost dobrý, dost dobří, že na něco nemáte, že něco nedokážete, tak si pamatujte, že ten člověk, který vám to říká, není o nic lepší.
To je zásadní uvědomění, protože pokud vy už opravdu za něčím směřujete, tak jste se pohli z místa. Museli jste vyjít z té komfortní zóny ven, museli jste udělat nějaké nepříjemné věci, protože co pro nás není obvyklé, je pro nás velmi složité. A je to pro nás nové, je to pro nás těžké, nese to nějaké věci, které prostě nás nutějí jakoby k většímu energetickému nasazení a tak dále a tak dále. A lidé, kteří to nedokáží, kteří se nedokáží k něčemu odhodlat, kteří si to jenom slibují, kteří o tom jenom mluví, neradi vidí, že se někdo konečně někam pohnul. A co je snadnějšího, než toho člověka zastavit? A protože se mu v tomhle životě asi těžko budou věšet na nohu, aby ho udrželi na místě, tak se to děje právě pod beránčí rouškou takové té teze, kdy se dozvíte od někoho, že to s vámi myslí dobře, ale že na tohle nemáte, nebo že to nedokážete. Nemáte na to věk, nemáte na to vzdělání, nemáte na to praxi, nemáte na to odhodlání, nemáte na to energii. Lidi dokážou vymyslet desítky důvodů, proč na něco nemáte a proč něco nedokážete. Ale ve chvíli, kdybyste tu otázku otočili a zeptali jste se jich, jestli by mohli mluvit o tom, proč byste to dokázat mohli nebo proč by se vám to mohlo povést, tak většinou mlčí a dívají se, protože oni vůbec neuvažují prospěšným způsobem. A pokud ti to lidé neuvažují prospěšným způsobem, tak je prosím vás neposlouchejte, protože tenhle jejich jediný malý manévr může změnit celou vaši životní etapu, která by vypadala úplně jinak, kdybyste poslouchali svoje nitro. Bod 3. Vymaňte se z davu a žijte svůj život. Ve chvíli, kdy vy tohle uděláte, tak zmizí všichni takzvaní kamarádi. Někdo má pocit, že mu zmizel úplně každý, že najednou kolem něj nikdo není, že ho nikdo nechápe. Ale pamatujte si, když zmizej ty takzvaní kamarádi, tak vám zůstanou kolem vás ti opravdoví přátelé, ty opravdové osoby, které to s vámi myslí dobře. A ve chvíli, kdy kolem vás zůstanou ty opravdové osoby, ty podporující osoby, tak zmizí zároveň vaše obavy a strach žít čistě svůj život. To znamená, nebudete mít strach, že když se nebudete přetvařovat, že vás nebude mít někdo rád. A to znamená jediné, že vaše okolí potom dál budou tvořit jenom lidé nebo jenom bytosti, kteří vás budou respektovat tak, jak jste, tak, jak stojíte. Prosím vás, pokud jste tohle ještě neudělali, pokud máte pocit, že někoho zklamete, když něco uděláte, že nenaplníte něčí představu a tak dále a tak dále, hoďte to za hlavu, vykašlete se na to, protože váš život máte jenom jeden a máte šanci každý jeden den žít jenom jednou. Takže pokud neustále naplňujete něčí představy o tom, jak by váš život měl vypadat, nechte to bejt. A pozor ještě na jednu věc. Velmi často se děje to, že naplňujete i vlastní lichou představu o tom, jak by váš život měl vypadat. Protože pokud jste se před lety uvrtali do nějakého fiktivního modelu, pokud jste se před lety dokázali přesvědčit o tom, že něco děláte proto, že to chcete, i když to tak vůbec nebylo, i když jste do toho prostoru mohli být buď v manévrování okolím nebo rodiči nebo vaší první zkušeností a tak dále, tak máte zaděláno na velký problém, protože nelze žít naplněný a plnohodnotný život, pokud nebude váš. Čtvrtá myšlenka, kterou považuji za velmi důležitou, je, víte, musíte vyzvat svoje hranice na souboj. Ve chvíli, kdy vyzvete svoje hranice nebo přesvědčení nebo limity na souboj, tak oni se posunou. Vždycky to tak je. Ve chvíli, kdy vy zkrátka začnete dělat nepopulární věci, nepopulární kroky, které tak vnímá váš mozek a vaše tělo, pokud jde o sport, tak samozřejmě se tělu nelíbí, když začnete z ničeho nic běhat a skákat. Je to námaha. Pokud jde o váš mozek, také se mu nebude líbit, pokud najednou začnete
pracovat x hodin, nebo se učit něco novýho, neustále, pořád, kolem dokola. A budou vám, jak vaše tělo, tak váš mozek podsouvat nepříjemné pocity, že to je těžký, že to je komplikovaný, že byste se na to měli vykašlat, že to není pohodlný. Prosím vás, nevzdávejte se a dělejte krok za krokem dál, protože jenom tímto způsobem se během velmi, velmi krátké doby stane to, že ty limity a hranice, které teď máte nastavené ve vaší hlavě, se posunou. Ony zmizí a vy postavíte nové. A to je ten krok z té komfortní zóny. To je to, o čem často mluvím. A to je to, co dokáže změnit celý váš život. Pátou věcí, o které bych dneska chtěla mluvit. Víte, úlevu, velkou úlevu svému sebevědomí zajistíte tím, že vám bude opravdu jedno, co si kdo myslí. Dokud vy budete řešit ostatní lidi, dokud se budete neustále koukat na vnější podmínky, na to, co si myslí vaši klienti, váš zaměstnavatel, vaši fanoušci, vaši přátelé, vaši rodiče, vaši příbuzní, vaši známí, vaši kolegové v práci, to je úplně jedno kdo. Dokud budete dělat věci jenom proto, že je budete navazovat na to, že máte strach, co si o vás kdo myslí a budete se bát, že budete hodnoceni, souzeni, posuzováni, odsuzováni, nikdy se vám neuleví. Nemůžete pocítit vnitřní úlevu. Ta úleva pro to vaše sebeuvědomování si sama sebe je o tom, že to pustíte, že to necháte bejt a že si uvědomíte, že tady jste vy sami za sebe. A to, co děláte, to byste neměli dělat pro jiné lidi. To byste měli dělat pro váš dobrý pocit. A pokud máte dobrý pocit z toho, že někomu pomáháte, tak mu pomáhejte. A pokud máte dobrý pocit z toho, že něco vytváříte, tak to vytvářejte. A pokud máte dobrý pocit z toho, že pro někoho pracujete, protože je to slušný člověk, tak pro něj pracujte. Ale prosím vás, dělejte to, z čeho máte dobrý pocit. Intuitivní dobrý pocit, protože ten vám vždycky napoví, kudy se máte vydat. Víte, já si pamatuju, jak když jsem byla na pohovoru u mého vlastně prvního zaměstnání, tak jsem měla pekelný strach. Já jsem vlastně po gymplu vystudovala další školu. A to bylo v době, kdy ještě nebyl internet, nepoužíval se takhle internet. A zkrátka existovala klasická inzerce. A já si pamatuju, že jsem odpověděla na klasický inzerát a přihlásila jsem se do výběrového řízení do jedné německo-české firmy. A já jsem stála před těmi zavřenými dveřmi toho pana ředitele a čekala jsem, až přijdu na řadu. Ještě tam byla jedna paní. A pamatuju si, já jsem neustále celou tu dobu ve svojí hlavě řešila to, jestli se jí budu líbit, nebo jemu. Já jsem nevěděla, jestli je tam ředitel nebo ředitelka, protože mě na ten pohovor pozvala asistentka. A teďko vyšla ta asistentka a řekla mi, že teda přijdu na řadu za 20 minut a že se pan ředitel těší, takový to klasický klišé. A já jsem tam stála a říkala jsem si, tyjo, snad se mu to bude líbit, snad jako mě vezme, snad mě přijme. A celou tu dobu jsem přemýšlela tady o tom. A dneska, jako v dnešní době, mi došla jedna zásadní věc. Víte, když jste v situaci, kdy přemýšlíte o tom, jestli se budete někomu líbit, a je jedno, jestli jde o pracovní pohovor, o rande, o vašeho klienta, kterému nesete nějaký výtvor nebo výrobek, o vašeho zákazníka v obchodě. Víte, je to jedno. Zkuste to otočit. Prosím vás, nemrhejte časem, jako jsem s ním jednu část života mrhala já. A položte si tu otázku jinak. Jestli se ten člověk, nebo ten jeho zájem, nebo to jeho chování bude líbit vám. Protože my jsme všichni lidé, máme naprosto stejnou hodnotu. Každý z nás je lidská bytost. Nikdo není vejš, nikdo není níž,
je to jenom o tom, jak kdo je s kým kompatibilní. A platí to v obchodě, platí to ve vztazích, platí to v biznise, platí to všude. A pokud ve vás něco vzbuzuje pochybnosti, jestli uspějete a jestli se budete líbit, tak je zaražte a zkuste to opravdu otočit a zamyslete se nad tím, jestli to, co vás čeká, se bude líbit vám. A to je moje rada na závěr. Já vám v této době posílám energii. Držím vám palce, abyste se na těch vašich osobních křižovatkách rozhodovali správně. A budu moc ráda, když přijdete do podpůrné uzavřené skupiny Detoxikuj život, kde teď opravdu vládne velmi kolektivní inspirativní energie. Mám hroznou radost z toho, že tam mezi sebou komunikujete. Snažím se vám tam všem odpovídat. A pevně věřím, že dokážeme v této skupině toto prospěšné klima udržet co nejdéle. Já vám děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání. Budu ráda, když mi do komentářů napíšete téma, které by vás mohlo zajímat. Já se budu snažit najít zítra prostor a odvysílat vám zase něco, co by pro vás mohlo být přínosem. Přeju vám krásný podvečer a budu se na vás těšit. Mějte se krásně. Thank you.